Ahoj, to jsem já. Dneska bych ti ráda něco povyprávila. Možná to bere jako malý doporučení. Každopádně moje rada zní: poslouchej sebe, svou duši, své srdce, svůj názor. Klidně si poslechni názor ostatních, ale tvůj názor je ten nejdůležitější, protože ty víš nejlíp, co je pro tebe dobré. Kdybych tuto radu poslechla před 10 lety, mohlo to dopadnout možná lépe. Před 10 lety jsem ale byla naivní holka, která si myslela, že její názor není tak důležitý a že raději budu poslouchat názory ostatních, protože to se mnou myslí daleko lepší než já sama se sebou. Tehdy jsem nastoupila na vysokou hudební školu do zahraničí. Začátky byly docela fajn, protože to byl malý adrenalin, nový život, noví lidi a bylo to docela fajn, dokud jsem nezažádala o výměnu pana profesora. S mým panem profesorem jsem si nerozuměla, nesouhlasila jsem s jeho přístupem v hodině, kdy mě například bral brejle, protože jsem prý nekoncentrovaná. Už tehdy jsem měla přes 5 dioptrií a díky tomu, že jsem pak neměla brejle, jsem měla obrovský bolesti hlavy a musela jsem přesto hrát. V dalších hodinách mě nutil hrát, i když jsem měla obrovský vlastně záněty rukou. Ponižoval mě a já jsem to prostě už psychicky dál nemohla tak vést. Zažádala jsem o výměnu profesora. Tehdy jsem netušila, že tato výměna mi prakticky změní i celý můj život. Díky této výměně jsem se dostala na takový dno, že jsem si prakticky málem vzala život. Nikdo nestál při mě, když mě před mou výměnou spoustu lidí vlastně chtělo podpořit. Chtěl mě podpořit i pár profesorů, kteří z začátku se mnou souhlasili a měli prakticky ten samý názor jako já, akorát se tak hrozně nejspíš toho dotyčného báli, že se radši postavili na jeho stranu a já tam stála sama zraněná. A mezi tím jsem dostávala i vlastně malý výhrušky od mých vlastně bývalých dobrých přátel, dejme tomu. Od té doby se všechno změnilo. Změnil se můj přístup ke škole. Ve škole mě často v mnoha věcech šikanovali v té podobě, že jsem dostávala výhružný dopisy, že dokud neodevzdám noty, které jsem si v životě nepůjčila, budu muset platit obrovské částky. Často na mě řvali, dokonce mě i před profesorským sborem ponižovali, ale člověk prostě to ze začátku bral jako normální, protože je jenom student. Před každou hodinou, před každým začátkem týdnem jsem se klepala, měla jsem strach, brečela jsem, byla jsem na dně, ale musela jsem to nějak zvládnout. 4 roky plný bolesti, neštěstí a smutku. Poté jsem odešla, nabrala jsem takovou sílu, že jsem tuto školu prostě ukončila. Ale netušila jsem, že to zanechá za mnou takové šrámy. Od té doby jsem začala trpět strachy, každou neděli jsem nemohla pořádně jíst, trpěla jsem bolestmi břicha, měla jsem potíže se zažíváním a vlastně každou neděli se ozývaly tyto problémy a byly horší a horší. V roce 2021, jak už možná někteří víte, jsem poté dostala obrovské silný panické ataky a začala jsem trpět úzkostmi. Silnými úzkostmi. Nedokázala jsem vyjít ven z začátku ani do obchodu nic a můj život se prakticky zhroutil. Musela jsem taky díky úzkostem odhlásit spoustu koncertů a tím pádem jsem taky přišla o spoustu nabídek. Akorát já prostě nemohla. 4 roky, který prostě držíte se jen tak, prostě nejdou zahodit. Proč to vůbec natáčím? Jsem teď naštěstí vděčná za to všechno, co jsem prožila, protože bych nebyla tak silná jako teď a nedokázala o tom mluvit.
musím říct, že jsem v poslední době potkala docela dost lidí, kteří studovali na té samé vysoké škole a když jsem se jich zeptala, jak se vám tam líbilo, nechtěli o tom mluvit. Takže nebyla jsem samotná, teda tím trpěla, tím školním systémem, co tam byl, tím strašným nepořádkem, dezorganizací, šikanou. Bylo jich víc, akorát ty se neodvažovali tolik o tom mluvit. Proč ještě to natáčím, je to, že chtěla bych jen říct, že není všechno tak růžový, jak se často ukazuje. I školy vás můžou podpořit, můžou vás dovést do vašeho cíle, ale také na druhé straně vás můžou dostat na úplný dno. A to se třeba stalo v mém případě. Naštěstí jsem se z toho vyhrabala a jdu dál, i když to má často nějaké následky a někdy mám takový flashbacky a vracím se nazpátek, ale chci o tom mluvit, nechci mlčet, chci ukázat nejenom na konkrétní školu, ale chci a podpořit další studenty, protože student není jen student. Student je taky člověk, má taky duši, někdy daleko křehčí. A myslím, že profesor by neměl schazovat studenty, naopak by je měl vést do jejich cíle. A proto jsem se rozhodla o tom mluvit. Trošku vám to tady osvětit a pokud byste chtěli třeba vědět jméno školy, ráda vám ji napíšu. Možná někteří budete vidět, protože ji mám napsanou na profilu. Ano, řeknu si, přežila jsem školu a ze školy jsem si odnesla místo všech štěstí a radosti trauma. To bude asi všechno. Já vám děkuju za pozornost a mějte se hezky a děkuju, že jste si toto video poslechli. Ahoj.